Ťák. Zlomá pauzu. Ahoj, krasavče. Usměj se na nás. Heso. Haló? To je netopír. Ahoj, tady Artur. Můžeš hned teď sejít dolů do nábytku? Přijímám, Arture. Hej, počkej chvilku. Má to být nějaký druh heroického ohrožení? Ach ne, potřebujeme pomoc tady s nějakým nábytkem. Jo, s nábytkem. Jsem tam hned. Je na čase, že jste se zbavili toho moli prožraného nábytku. Víte, správná interiérová strategie je znakem správného gentlemana. Víš, Artur a já potřebujeme super nábytek, super hrdinovský nábytek. Ze statných stromů naší pohnuté historie. Z oceny čerstvé rudy získané z nitra naší země. Ano, a vejít se do rozpočtu? Jo, jasně, jasně, super, ale levný. To je pro architekta výzva. Uhněte ho šídu na to. Mají řemeslníky, jo, ano, ano. A co teprve sestavení? Señorita, vidím, že obdivujete Ludvíka 16. Popravdě řečeno, tohle je královna Anna. Častý omyl. To je ale výstavní kousek. Skvělý, na pozvání. Pozvání? Výborně. Jen ať si ti chudáci vezmou svoje levné sedačky a umělohmotný gauče. Ukažte mi nábytek, který žije a dýchá, který pulzuje prací. Pokračujte v té ódě vašimi ústy. Nádhera. Čtu ve vás jako v otevřené knize. Aha. Ano, vím, že mi rozumíte. Tady je nádherná myšlenka. Báječná. Připravte se na návrat otomanského císařství. Hej, hej. Nevím ani, jak se jmenujete, Nakažlivé. Tady zaparkuju svůj zadek. Hej, zastav! Tak jestli si pospíším, podaří se mi sejít s tou nejúžasnější bytostí, na které mi kdy spočinulo oko. Tady jsi. Kde jsi byl, klíšťáku? Nevěděl jsem, že nábytková technologie udělala takový skok. Aha. O čem to mluvíš? Jaký nábytek? Odešel. Co tím myslíš, odešel? Přece se jen tak nesebral a neodešel. Přesně to udělal. Ten nábytek sám chodí? To není normální. Není? Vzpoura nábytku! Nelikovaná pohovko, stojíš proti klíšťákovi! Ne tak z hurta, dřevěná přítelkyně. Levné, masová produkce, prefabrikované. Podívejme, krásný kousek. Mahagonová inlay. Krásné pozlátko. Výborně, jedem, jedem. Zvedněte ty nohy. Od teďka jste všichni moji. Ty. Koukej tady zůstat. Přestaň. Přestaň! No tak, slečínko, neukazuj mi tu svaj. Nech ho. Takže ty jsi zlo, jo? Jo. No, aspoň něco. Tak vidíš, smilý dřevo! Tak nashledanou. Radši utečeme. Nikdo se neplete do cesty netopírovi. Dobrá práce, zlato. Muzeum průmyslového designu. A nyní zlatý hřeb naší prohlídky a chvíle, na kterou všichni čekáte. Nejcennější muzejní exponát. Nejpohodlnější židle na světě. Veliká.
Experimentální objekt číslo 1. 14. června 1953. Jak se vám ta židle líbí? Líbí se mi moc, moc, moc. Zdá se vám pohodlná? Ano, posezení v téhle židli je nejlepší, jaké jsem kdy zažil. Dobře, děkuji, můžete jít. Ne, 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 nikdy se nezvednu z téhle té krásné pohodlné židle, nikdy. 20. září 1976? Ne, ne, ne. Možná jste to už uhodli. Ano, jsem to já. A i když jsem nakonec opustil to nádherné pohodlí této židle, nikdy jsem neopustil toto místo. Však už je na čase, staříku. Co? Prohlašuji tento nábytek majetkem otomanského císařství. Přijď ke své císařovně. Mé přání je ti rozkazem. Hoši, židli! Nevím, co zamýšlíš, slečinko, ale nikdy se ti to nepodaří. To dřív budou v červenci blizárdy, než tě nechám ukrást tuto krásnou a mohu... Ahoj, ty má přítelkyně. Všichni jste se stali svědky malé demonstrace mých schopností. Brzy bude moje armáda kompletní. Srazíme město na kolena! Připravte se na návrat otomanského císařství! Ivan, car nábytku. No tak klíšťáku bacha! Vždyť jim dávám! Klíšťáku, pst! Snažíme se proplížit, ona už tam může být. Proč myslíš, že by sem vůbec chodila? O, Ivan má tu největší sbírku nábytku ve městě. Každý, kdo si bude chtít sestavit nábytkovou armádu, přijde sem. Jak se tam dostaneme? Arture! Netopíre! Jsem v pořádku! Dopadl jsem na pytlíky s fazolema! Pojďte sem! Tiše, klíšťáku! Jo, sklápni! Dobrá! Vy promiňte. Ty? Myslel jsem si, že na tebe tady narazím. Co pak se děje v té rozkošné hlavičce? No, shromažďují smrtonosnou nábytkovou armádu, aby převzala moc nad městem a řídila tyranii. Řekni, kdo vlastně jsi ty, cizinče? Se svýma ušima a tím přihlouplým úsměvem? Jsem ten, z koho se ti zatočí hlava. Co třeba večeře a kino? Třeba ve čtvrtek. Jsme ale každý z jiného světa, netopíre. Ty jsi dobrý a já jsem zlo. No tak, no tak. Na to se podívám. Americká vlastenka, co tady děláš? Říká se tomu boj proti zločinu, víš? Čmucháš, čmucháš. Jen pro tvou informaci, mám vše pod kontrolou. Večeře a kino ve čtvrtek mi moc jako pod kontrolou nezní, ale je to perfektní pro zločince s přílišným make-upem a plánama na převzetí města. Kdo je ta tvoje přítelkyně? Oh, to není moje přítelkyně, jenom spolupracovnice. Tamhle je! Zabal to, otomanko, právě si zbalila svého posledního. Gentlemani, pojďte se posadit. Tvoje hra s točivýma židličkama je pase. Útok! A teď pál! Pěkná práce, klíšťáku. Děkuji, Arture. Podstatné je jít proti proudu. Oh! Oh! Oh!
Uvidíme se ve čtvrtek. Arture, jsi v pořádku? Jo, jsem v pořádku, nenech ji zmizet. Klišťáku, no tak. Vyjděte napřed, já zůstanu tady. Hej, Klišťák v zajetí nejpohodlnější židle na světě. Klišťáku, musíš bojovat, zlo je v nevýhodě. O, zlo je zlé. Otomanka si hodlá podmanit celé město. Město je pěkný. Hej, hej, zlo je zlé. Musím zachránit město. Nechte mě být, ty potvoro! Není to o moc pohodlnější. Co můžeš říct na svoji obhajobu, hm? Myslím, že jsem zahrál na správnou strunu, nebo co? Tvoje malé vzplanutí k té otomance nás téměř zničilo. Pozor, příliš pohodlné nesedat. Souhlasí, zamilovat se do superzložince je problém s velkým P. Všichni ihned ven, já jim nemiluju. Já jsem netopír. Jedinej, koho miluju, jsem já sám. A já jdu. Problém s velkým P. Velký modrý blázen. Co on o tom ví? Ale co já o tom vím? Jak můžu milovat superzločince? Já jsem superhrdina. Sladké utrpení. Řekni, je to alespoň trochu v pořádku? Jsem ráda, že se ti líbí. Musel jsem se zbláznit. Co tady dělám? To je láska, miláčku. Nesnaž se s tím bojovat. Můžeš to mít každou noc, víš? Ovocný talíř. Ach, netopíre, až se vezmeme, můžeme vládnout městu bok po boku. Svatba? Svatba? Ano, svatba. Och, budeme tak krásný pár, rozsévající strach a neschody po celé zemi, spolu na zbytek života. Tak najednou? Na zbytek života? Nedostává se mi vzduch. Já jenže svatba je na mě moc silné slovo. Ne, že bys nebyla ta pravá, ale už jsem se spálil. A ne, že bych snad chtěl říct, že nejsem zodpovědný člověk. Já jenže, no, víš, budeš mít tolik práce a nikdy se neuvidím. Ticho! Odmítáš úžasné místo po boku trůnu císařovny! Otomanko, pro tebe neexistuje mírový soud, aspoň kus spravedlnosti! Ty! Jak se opovažujete, nesvořáci, nevychovanci! Útok, moje děti! Braňte impérium! Útok! Netopíre, pomoz mi! Netopíre, můžu ti dát všechno, o čem jsi jen nechal zdát. Loajální kolegyně pomáhá spoustě lidí, nenechala by mě spadnout. Chce mě přivázat, předělat na zlo. Letadlo! A přímo před letadlem můžete vidět pětici lidí v maškarních kostýmech, jak se perou s nějakým nábytkem. Víš, kamaráde, máš velký problém, příteli. Nemáš to pod kontrolou. Padáme. Ne. No, vypadá to, že letím sám. Díky, Arture, máš to u mě. To je dobrý. Už o tom nemluv. Klišťáku. Klišťáku, nic se ti nestalo. Já nevěděl jsem, co si mám myslet. To je od tebe hezké, že se tak staráš, staříku. Ty s tou svou uklízečkou musíte být mými hosty v mé vile. Víš, vlastně jsi mě nemusela zachraňovat. Nemusela zachraňovat? A kdo by byl po mém boku, až budu slavně vládnout v tomto městu? No, ano, samozřejmě.
Bylo to ode mě hloupé. A že to bude sláva, že jo, miláčku? Jen my dva, císařovna a její zbožňující partner stárnou bok po boku. Však ty si mě vezmeš, cukroušku. Nemáš na vybranou. O, páni. A přestože otomanka shromáždila dostatečnou armádu na ovládnutí města, zdá se, že napnula své síly k získání jediného muže netopíra, jednoho z největších městských hrdinů. Případ budeme dále sledovat. Sarsa Parila a čestvé koně pro mé hrdiny. Mám o něj strach. Mám pocit, že mu ten pád ze 4000 stop a náraz vlaku neudělal dobře. Šetři energii, kecálku, dnes bude tanec. On se uzdraví, Arture, ale teď musíme najít netopíra. Otomanka nebude daleko. Netopír, jsi v pořádku? Jestli se nezbavíme té bláznivé dámy, chceš si mě vzít. K zemi, zatáhněte závěsy. Já vím, na ní, traci vpřed! Pojďte na střechu, mám plán! Klíšťáku, chyť tu židli! Budete mě oslovovat kněžno? No tak jo, kněžno, šup s tou židlí na střechu! Nádhera! Rozumíš mému plánu, kněžno? Kněžna, tady, bytře! Tak, netopíre, ty si mě nechceš vzít? Dobře! Tak budeš zničen spolu s ostatníma. Umím se vypořádat se samotou. Žádní bratři, žádné sestry, žádní kamarádi, žádná zvířátka. Mým jediným kamarádem byl nábytek. Hrála jsem si s nábytkem, mluvila jsem s nábytkem, myslela jsem si, že jsem nábytek. Do mých 13 let jsem byla konferenčním stolkem. Teď! Správně! Možná, že už nemusím být zlá. Možná můžu jenom sedět v téhle židli. Je to vlastně jediný nábytek, který potřebuji. Arture, americká vlastenko, co se děje? Však on si tě někdo vezme, ale já ne. Kdo by si mě tak chtěl vzít? Proč by někdo chtěl dělat něco jiného, než sedět v téhle senzační židli? Podívej se, Arture, je to zcela napravený zločinec. Je spokojená sama se sebou. Zázemí, závazky, svatba, co mají tahle slova společné? Písmeno Z. Kromě svatby samozřejmě. A pokud se z lidí stanou Britové, kdykoliv dostanou ránu do hlavy, co se stane? Ztráta paměti. Další Z. To je dobře, že jsi zase v pořádku, klíšťáku. Ty taky, Arture. No.